A teďka máme poslední písničku naší první desetiny koncertu. Hodím by nás třeba desetiminutová přestávka a vy si za tu přestávku, aby jsme to dostali, musíte koupit aspoň 10 DVDček, protože určitě víte, že jsme vydali DVDčko, že jo? Jestli to nevíte teďka, tak to budete vidět už dneska večer, teda z té regionální televize, nebo hlas tady točil. Ptali se nás, jak to, že jsme tak bohatí, že jsme si dovolili jako natočit DVDčko. Ano, jsme hrozně bohatí, ale kdybyste nám chtěli něco dát, tak samozřejmě tím, že si to DVDčko koupíte, tak trošku jakoby, víte, Alenka bude mít třeba na delší šaty nebo tak něco. Tak a teďka písnička o spermích, ano, ty máme všichni rádi. Je, takže v solo bude zpívat náš Vašík, protože ten má samozřejmě nejradši. Nebo Janíčka, já nevím, tady si dělat. Ale každopádně, my tak celkem máme takové jako příslovíčko, takže je to spermie, která padne vedle. A jsme rádi teda, že naše spolužička Štěpánka toho dostala, jo, a že dneska ráno teda porodila tu malou dobravku, teda jenom abyste věděli, abyste mi jako dostali to v obraze. Že přesně tak, abyste byli v obraze, že vám tady zatavím nějaký fakta, že si tak na vás zkoušíme nějaký interní vtípky, to by bylo opravdu škoda. Takže hurá na spermie! Hurá! Jo! Jews in the world, there are Buddhists, there are Hindus and Mormons, and then there are those that follow Mohammed, but I've never been one of them. I'm a Roman Catholic, and I've been since before I was born. And the one thing they say about Catholics is they'll take you as soon as you are. Mine.